Zeptat, jak se vám hrálo to divadlo dneska? A co jsi hrála? Kocourá Boba. A jak se jmenuješ? Maruška. A co vy holky, jak se vám líbilo divadlo? Měli jste tam nějaký problémy? Byly nějaký problémy na jevišti? A vy jste jako neměli jako problémy, takže CDčko, takže chyba v technice, jo? Třeba ze zkoušek. A co to by, jak se četli ty věci? No, docela dobrý. Tak už ženský. A co ty, pane králi? Jo, tak by nám řekla. Tak už ženský. A co nám řekne tady ta princezna? Já ani. Tak už ženský. A princezna nám řekne co? Nezaspívala jsem písničku. Tak už ženský. Lososí pačkička, blanšírovaný na boruškovém hlínečku, protože losos, to je prostě skutečně to je ryba. Řekl bys nám něco tady k tomu volejbalu? Má to úroveň? Co úroveň? No jakou to má úroveň ten volejbal tady, jak když se koukáš? To já nevím. To nevíš, jo? Tak děkuju za rozhovor. Dámy a páni, nerobme s tým žiadne caviky. A to je Hergot hra, jak se tam ty koule točí. Ježišmarja, to je podívaná, je. A kulečník, zkrátka moje hra. Kulečník, a to je Hergot hra, a jak se tam ty koule točí. Ježišmarja, a to je podívaná, je. A kulečník, zkrátka moje hra, taková záludná, jako ti dětkové, co vokukujou mojí holku. Říkají,
to je ale pěkný děvče, hajzlové, dej tím takovou, co mý. Já bych chtěl udělat rozhovor tady s Inkou a zeptat se jí, jak se jí líbí tady na letošních žofínských slavnostech. A co ti mám kupo na tohle odpovědět? Jsou úplně strašně. Takže zejdeme za Kolouškama? Ne, za Kolouškama. A co ty, Vendulko? My jsme s tě. Zejdeme za Kolouškama? Ani ne. Co tebe, jak to tady baví? Ty tady máš asi kamarádku nějakou, vej? Ježišmarja, jo, baví mě to tady. To je moje kamarádka to. Ale mě to tady se jmenuje tvoje kamarádka. Dostali jsme se na 13. ročník žofínských slavností a přišli jsme na plac, kde se odehrávají volejbalové turnaje a na koho jsme tady nenarazili, to byl příhra. Vážení přátelé, právě teď začíná v jiném stanu hrát kapela. Pořádně, nadechni se, ne, se neboj se. Vážení přátelé, právě... Pořádně, popřijte do toho. Vážení přátelé, právě teď v bílém stanu začíná hrát kapela Sluny Bílý Karel. Jo! Úžasná věc, vypadá to jako kosmická loď, která tady přistála před 5 minutama. Ovšem asi nebude to kosmická loď, protože nevidím žádný pohod. Pane redaktore, vy sice nevidíte pohon, ale už teď byste mohli vidět přípravy na start této rakety, takže myslím, že se můžete za chvíli podívat, jak to dopadne. Tak dobře, ať je sluníčko, ať je sluníčko. Nějaký mimozemský kapely, nebo to bude všechno tuzemská produkce? No samozřejmě pouze mimozemský kapely. Sluchní Karel, to jsou mimozemšťani ze všem všudy.